Tak jo, ahoj, já jsem Tom Látal. Poslední 4 roky se věnuju funkcionálnímu programování. Bez toho, aniž bych měl jakýkoliv funkcionální základy, takže jako teorie, kategorie mi pořád nic neříká. Pořád nedokážu vysvětlit, co je to monáda. A vím, že to je nějaký endofunktor, ale tím jsem skončil, ani nevím, co to znamená jo, ve výsledku. Já to jenom prostě používám, strašně se mi to líbí. A postupně se snažím tady tyhle ty přístupy, které ten funkcionální svět, nebo ten funkcionální, to funkcionální paradigma mě nutí využívat, pokud používám funkcionální jazyk, tak zjišťuji, že se dají některé věci jako vyzobávat, dají se používat jako obecně. Minulý J Open Space, na kterém jsem byl, což je 2018, jsem mluvil o něčem, o čem se říká Make Impossible States Impossible. Tady tohle s tím trošičku souvisí a letíme na to. Takže máme tady úplně nějakou jednoduchou, je to pseudokód, prosím vás, takže jestli tam najdete nějaké chyby, určitě to nepůjde zkompilovat v ničem, co znám. Podobá se to trošku JavaScriptu, jo, řekněme, iž. Nicméně, máme nějaký problém, jo? Máme tady nějaký krásný input ve stringu a potřebujeme to rozsekat na nějaký jednotlivý tagy, jo? Tak si tady napíšeme krásnou funkci potom, která nám umožní z těch tagů, z toho listu těch tagů, si vzít ten první a udělat nějaký jako krátký render, prostě, že vezmeme jenom ten první tag, a zbytek budou nějaký 3 tečky, jo? Krásný, takže máme nějaký input, splitneme to podle čárky, paráda. No a protože, že jo, tak nejsme úplně jako pitomí, tak víme, že když tam teda nebude jako vůbec nic, no, tak tady vyrendrujeme nějaký text, no text, a když tam teda něco bude, tak vyrendrujeme ten krátkej. Jo, asi žádná raketová věda. Pak přijde kolega a řekne, OK, tak my jsme kromě toho, že teda máme tady ty tagy vyrendrované jako krátce, tak bychom potřebovali vyrendrovat jako zpátky celý ten list někde dál, nebo třeba na kliknutí, to je jedno. Tady je najednou takový jako trošičku problém, protože tady teda jako zjišťujeme, jestli to pole těch tagů není prázdný, jo? Ale tady dál už ne, protože na to někdo zapomněl, nebo prostě to nemusel řešit, tak za ním přijde a řekneme, hele, jako, když tam teda jako to pole je, není prázdný, tak máte prvé smysl tady tohle to dělat, když je prázdný, tak jako to přeskoč a vůbec nic tam nerendruj. Teoreticky by tady měl být i ten else blok s tím notex renderem, aby to bylo konzistentní. No. Jako je to hezký, ale strašně jednoduše se potom zapomene na ten check, na to prázdnost toho pole, jestli to pole je prázdný nebo není, aby jsme se vyhnuli těm chybám, že jo. Tak uděláme to, že to zrefaktorujeme. Vždycky dobrý nápad refaktorovat. A tady tyhle ty checky tady na velikost toho pole se nám najednou tady objeví v té funkci, která teda zároveň dělá jak renderování, tak i checkuje, jestli to pole není prázdný nebo je prázdný, dělá nějakou validaci toho vstupu. Jo? A tady děláme jednou, tady děláme znova a je to takový jako nehezký. Mnohem lepší přístup, který vlastně je zmíněný v tom článku, ze kterého tady vycházím, to je ten parse don't validate, je ten, kdy si z toho samotného listu vytvořím nebo použiju nějakou datovou strukturu, díky které, která mi vlastně zamezí tomu, abych vůbec ty checky musel dělat. Jo. Mám tady nějakou datovou strukturu, která se jmenuje non-empty list. Ve chvíli, kdy zavolám non-empty from array, tak tady je to teda v nějakém try-catch bloku, takže pokud je ten list prázdný, tak mi to vyhodí error, ale pokud tam aspoň něco je, tak najednou mám datový typ, datovou strukturu non-empty a všude od tohohle okamžiku, pokud si tuhle strukturu uložím, je to non-empty text, tak vím, že nemůže nastat, že bych měl prázdný pole. Jo? Tím pádem, tady nemusí být žádný check a může to dělat jenom opravdu to, co by ta business logika měla dělat. Tady není potřeba žádný check. Všechno je to prostě sluníčkový, krásný, hezky se to čte. No. A to je vlastně ten přístup, co je ten název, že parse don't validate. Tohle je vlastně parsing. Parser tady v tomhle případě je nějaká funkce,
která vám z méně strukturovaného vstupu udělá nějaký strukturovaný. V rámci toho proběhnou nějaký checky a může vyhodit chybu, základ. Jo, máte nějaký JSON, máte nějakou, já nevím, nějakou datovou strukturu svoji, v JSONu je něco, co tam být nemá, tak to zapomenete, je tam něco, co potřebujete, ale je to v blbým formátu, třeba e-mail, dejme tomu, a nevím, tak vyhodíte prostě chybu a nepustíte to dál, ale už ve chvíli, kdy dostanete ty data na vstupu, takže vlastně se snažíte, no cílem je mít tady ty checky a tady tenhle ten pars na hraně celého toho vašeho systému a dovnitř propouštět jenom ty validní datové typy, funkce, na kterých už nemusíte potom dělat null checky, nemusíte dělat, jestli je to prázdný nebo není. Můžete si takhle tak napsat parser pro e-mail, takže ve chvíli, kdy vám přijde nějaký vstup od uživatele, ve kterým by měl být e-mail, vy to sparsujete a buď vyhodíte ven e-mail, jako datový typ, nějaký vlastní, custom typ, a od toho okamžiku víte, že ten e-mail je validní a už ho nemusíte nikde čekovat dál. Boží, prostě to prostě chcete. Naproti tomu validace, to jsou přesně tady tyhle ty ify, která je vlastně nějaká funkce, která vám vrací jenom nějak, která vám kontroluje ten stav, ale už vám nevrací zpátky tu hodnotu, kterou vlastně kontrolovala. Jo, že udělá jenom, OK, je tady tohle jako větší než nula, jo, je, dobrý, jako funguje dál, val. Dobrý, no, ale jako dál jsem se nic nedozvěděl a tady vlastně, když bych tady potom dál něco volal, tak ano, já vím, že už jsem to předtím očekoval, dobrý. Ale někde v nějaké další funkci hloub systému, která na tom třeba není vůbec navázána, nebo je to nějaká knihovna, tam se čekuje znovu. Jo, proč? Není potřeba. A jeden z těch principů, jinak ten článek je tam, mám potom zmínit na konci, jeden z těch principů, který vás k tomu můžou trošičku navíst, je princip Stand and Input, Weaken Return, nebo Weaken Output, kde je o to, že do funkce byste měli dávat v nejlepším možným případě datový typy, které už jsou takhle tak očekovaný a nemají možnost failovat. Žádný nalebl záležitosti, žádný maybe, jo, pokud to jde. Jo, tady je to třeba z toho příkladu předtím, tady je na vstupu vlastně nějaký array stringu a ten může vždycky jako failnout, tak tady prostě udělám nějaké checky, abych byl v pohodě, aby tam neměl tady nějaký undefined plus tečka, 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 to vypadá blbě. Jo. Místo toho, pokud řeknu, že do téhle z té funkce mi může vylíst jenom non-empty array, tak tam ty checky už dělat nemusím. Jo. Strašně krásný. Tady je za trošičku jiný přístup, mám tady, chci zobrazit jenom neduplikovaný tagy, jenom prostě, když jich tam mám víc, tak mi stačí jenom jednou zobrazit, že jo. Tak buď to, pokud tam mám zase jenom nějaký hloupý pole, tak musím to prohnat nějakou funkcí, která mi ty duplicity odstraní, jo, musím na to pamatovat a tak dál. Naproti tomu, pokud mám nějaký, pokud použiju set místo toho, tak set už sám o sobě, ta datová struktura, tady ten množiny vlastně vyhodí všechny duplicity. A najednou je nemusíte řešit. Jo? Takže buďte chytří, používejte rozumné datové typy. Pokud si o tom budete chtít přečíst víc, je o tom nádherný článek právě od Alexis, Lexi Lambda na GitHub, tady prostě tenhle ten link, když to nebudete chtít opisovat, dejte do vyhledávače parse don't validate, určitě to najdete. Je to tam mnohem líp vysvětlený, než jsem vám teďka byl schopný vysvětlit já. Tak. Za mě všechno.